S Robinem Ferem, s kolegou, začínali tím, že jsme hráli prostě po hospodách za pivo, jako bavili jsme lidi u stolu, jo. To jsem nikde ještě neříkal. Bylo nám 17 a šli jsme bavit lidi, my jsme takový jakoby stand-up ve dvou, no ale tam sedí prostě parta ožralých lidí, které to vůbec nezajímá, ty je vůbec nezajímáš, vůbec tě neznají. Dostali jsme se tak daleko prostě s Robinem, že jsme byli tak zoufalí, že se ti lidi nebaví, no že jsme na konci posledních půl hodiny odehráli úplně na hatí. Protože jsme se dostali do takového stavu, že už jsme nevěděli, co máme dělat. Takže tady tenhle druh ponížení jako už zažívat nechci.